Dnes si připomínáme 81 let, a to od protektorátu, ustanovení protektorátu Čechy a Morava, jestli správně to počítám. Smutné výročí, no a dneska mám pro vás také rozhovor, který se toho, dá se říct, týká té doby, podobně jako jsem měla na Den obětí holokaustu v lednu. S paní určitě se podívejte, která přežila Osvětim. Doporučuji, kdo jste neviděl, a dnes tady mám pana Miloše Kocmana, který ač žid, tak přežil bez toho, aniž by musel být v koncentračním táboře, a to díky tomu, že pracoval v odboji za války, a to přímo v komunistickém odboji. Poté, co skončila válka, tak se dostal do rozvědky, kde, jak on sám říká, chtěl pracovat tedy v, vlastně proti německém, proti fašistickém, proti německým špionům doslova. Ovšem, oni ho nasadili na politické procesy, například na Miladu Horákovou. Jo, pokud jde o Horákovou, to já bych toho mohl napovídat. Tenkrát totiž ta situace byla taková, že tam přišli takzvaní poradci, tam si vytvořili dělnické kádry, který jim s nima spolupracovali, byli ochotní dělat všecko, a ty vlastně ty procesy vyráběli. A proti tomu bylo to byli ti interbrigadisti. Proto byli zatčeni. A pokud jde o Horákovou, já jsem je pozýval jejich absolutní důvěru teda, těch lidí, protože sám jsem byl nadporučí kontrarozvědky. Rozumíte, oni mě prostě tam, já chtěl jsem dělat špiony ty německý, a prostě to nešlo jinak, než jsem se stal teda, a protože jsem měl doktorát, tak jsem byl nadporučík, to byla nejnižší hodnost pro toho, kdo má doktorát a případně další ještě vzdělání. Tak mě Závodský poslal do věznice, to má ta hlavní věznice, já si nikdy... Prosím, ne, v Praze. Pankrác. Prosím? Pankrác. Kdo? Pankrác. Ne, Pankrác, ne. Do Ruzyně, kde se vyšetřovala Horáková. A poslal mě tam, abych zjistil z protokolu, jestli tam vůbec něco je špionážního nebo toho, co by se nás týkalo. Mě tam dali pár protokolů, tam nic nebylo. Oni prakticky žádnou takovou činnost neprovozovali. To byla prostě vražda, ale to jsme už nemohli jí zabránit, protože já jsem to řekl teda Závodskému, ale Závodský byl záhy, všichni vedoucí byli zavoláni na nějakou schůzi, na nějakého baráku, já nevím kam, a všichni byli zatčeni. Neboli najednou přes noc jsem neměl žádného náčelníka, žádného velitele. Ale protože jsem byl takovej nízká, rozumíte, se mi podařilo, že si mě nedůvěřovali mě ti poradci, tak jsem z toho vypadl. Rozumíte, takže prostě vím, že to byl švindl. Stejně tak ty švindly byly i ze Slánským. Že Slánskýho zavřeli, já vím zase, protože byl kamarád, který vedl to sledování a zatýkání, že mu nejdřív nějak bobarvili vlasy, aby to vypadalo jako, že prostě vzal draka, rozumíte? Takže to všechno poradci organizovali, do toho jste se nemohla míchat. Dokonce jeden minister, já si teď, který tam přišel, nebyl to Bacílek, já mám strašně blbou paměť na jméno, je to známý, prostě on byl kádrovák, hlavní kádrovák na UV a stal se ministrem. Prosím? Rajcin? Jak se jmenuje? Rajcin? Ne, ale Rajcin byl vedoucí vojenský kontrarozvědky, to byl Heisel, to ne. To byl výborný člověk. Rozumíte, ten minister, teďka nemůžu si vzpomenout, ale kdo by to...
Já mám blbý jméno, já si nemůžu vzpomenout na jméno, rozumíte? Je jedno, ale poslal mě do Plzně, protože poradci tam chtěli dělat monster proces s vojenskou skupinou. Poslal mě tam, abych zjistil, jak to vypadá. Jel jsem do Plzně, podíval jsem se na věc, prakticky ta skupina nedělala nic podvratného, žádné zbraně, žádný monster proces by z toho nebyl, pokud by se postupovalo, jak se říká, podle práva. Rozumíte? Tak to je fakt, a pokud já vím, tak už jsem se ten proces nekonal. Já si na jméno vodky nějak vzpomenu, ale to není to. To není to, on tam nebyl taky, nevydržel dlouho teda, protože se mu to znechutilo, ti poradci. Takže ten problém byl, že nemůžu říct, že prostě Češi nezavinili nic. Někteří Češi se tam prostě k tomu přiklonili. Hlavně ti, kteří si dělali OBZ, to jsou obranné zpravodajství, tak zvaný, to bylo takový to vlastně poloilegální policie, která dělala pěkný nepravosti. Obranné zpravodajství, to bylo vlastně před tím řádným vznikem ministerstva vnitra těch orgánů. Tak tahle ta část už je tedy více o dětství pana Miloše Kocmana, takže toto část je spíše pro fajnšmekry. Každopádně děkuji, že jste se dodívali až sem a toto tedy pan Miloš Kocman, jak se dostal ke komunistickému odboji, zase trošičku jiná verze války, zase z pohledu vlastně Žida, řekněme. Ta moje historie je taková, že jsem v Praze chodil do Jiráskova gymnázia, které platilo tak jako prestižní gymnázium, byly tam dost těžké přijímací zkoušky a už prostě jsem se tam dostal i jako chudý student. A tam nás učili dva docenti a sice Josef Fischer, docent Josef Fischer, to je bratr Otakara Fischera, to vám jistě něco říká. A byl tam také Miloš Lederer, Žid, oba dva byli tedy židovského původu. Oba dva byli levicově zaměřený a já jako chudej student, který si prostě musel půjčovat knihy v bibliotence pauperům a žádal vždycky o slevy, tak jak viděl jsem také tu bídu, která byla zejména v Praze po těch 30. letech. Nakonec i my jsme žili dost bídně, takže jsem byl taky levicově zaměřen. Docent Fischer, ten byl levicový sociální demokrat a prakticky historii vykládal úplně jinak než ti jiní. To znamená hlavně ten pohyb společnosti, vývoj společnosti, jak lidé žili. Rozumíte, ne, že král královal a měl tam princeznu a tyhle ty věci, jak se obvykle učilo a jaká byla pěkná, nebo ne. Ale učil teda ten historický materialismus, bychom tomu řekli tak teďka. Tak tím mě zaujal. Získal jsem si jeho důvěru a tak mě zavedl do práce společnosti Přátel demokratického Španělska, kde byl předsedou nebo místopředsedou. Já jsem se zúčastnil také těch schůzí, dokonce v zápisníku, který je v nějakém muzeu z roku 37, jsem popsal to jejich hlavní shromáždění. To byla organizace, která podporovala ten boj španělské demokracie a posílala tam pomoc jednak lidskou, že to byli interbrigadisti a jednak taky finanční. To mě velice mě to podchytilo.
zaujalo, tak jsem také vybíral peníze, kde se dalo, a zúčastnil jsem se, říkám v omezeném, protože jsem nestál na nějakém vyšším stupni, v omezeném rozsahu, ale za níceně té práce společnosti Přátel demokratického Španělska. Druhým, který vlastně byl levicově zaměřený, hodně levicově zaměřený, řekl bych prakticky komunisticky, byl Miloš Lederer. To bylo zajímavé, z bohaté rodiny, bydlel na Hanspalce. A od vlastně okupace byl už členem komunistické organizace odbojové a mě důvěřoval tak, však jsi možná vzhledem k tomu podobnému původu, že mě zavedl do svého bytu v Nobel čtvrti. A tam byla schůzka vedoucích pracovníků toho komunistického odboje mezi ústředního výboru a pražského vedení a hovořilo se o budoucnosti. Rozumíte, jak dál pokračovat? Ne, co bude potom, až bude potom, ale jak prostě to uspíšit. Tak tenkrát nebylo období takové v protektorátu, že by bylo vhodné zakládat partizánské skupiny vzhledem k tomu obsazení, které tady bylo, malé prostory pro tu činnost, tak tím hlavním úkolem bylo zakládat organizace, zejména v závodech, a vydávat tisk. Tak to byla první taková moje schůzka. Pak jsem dostával menší úkoly už jako účastník, to znamená rudé právo ilegální roznášet jiné tiskoviny a zúčastňovat se školení, četl jsem literaturu. Tak to vlastně pokračovalo. Pokračovalo to tak, že on se cítil ohrožen v době Heydrichiády, tak mě požádal, jestli bych mu mohl opatřit pistoli, což jsem udělal. Měl jsem zase spojený s jiným účastníkem komunistického odboje a tak jsem za 500 korun jeho bratr prodal pistoli jemu. Proč o tom mluvím? Protože on byl zatčen. Ta jeho práce byla odhalena, o mě nemluvil. A já jsem měl určitý strach, že ta pistole se tam někde najde a že ta pistole je to prostě přijde na mě, ale on naprosto o mě nehovořil. Ale byl začen s celou rodinou, a to bylo pro mě poučení, začen s celou rodinou, odvezen do Mauthausenu a tam byl popraven. To jsem jednak předpokládal, jednak jsem si to ověřil. Je to v archivu židovském archivu. Originál mám někde, originál kopii mám někde v muzeu doma. Tak on... To mě poučilo, že jsme s kamarádem se raději odstěhovali od svých rodin. Moje matka už nosila hvězdu židovskou, tak jsme se raději odstěhovali na prosek, a protože organizace tenkoho komunistického odboje byla už tehdy dost silná, protože měla všude svoje lidi, tak zařídila, abychom nebyli posláni do říše. Podle věku bychom měli být posláni na nucené práce do říše, ale dostali jsme se tam, kde to mělo význam, pro tak práci do Letova. A
Do Ávie, já do Ávie a kamarád do Letova. Dělali jsme tam těch 24 hodin denně, ale protože jsme já měl maturitu skončenou, dál už bych byl se nedostal, ale maturitu zkoušenou. Kamarád měl obchodní akademii, tak já mě tam využili jako mzdového, dali mi do mzdové účtárny a dělal jsem asi 200 dělníků jejich mzdy. A měl jsem volný průchod po celé továrně. Rozumíte, měl jsem možnost se tak scházet s lidma a působit na ně. Jinak tam jsem nezakládal nějakou organizaci, protože to byla práce pro jiné na trošku nižší úrovni. Stala se situace taková, že po Heidrichádě a v Heidrichiádě byly řada komunistických odbojových organizací, stejně jako nekomunistických, rozmetána, rozbita, že se stížilo i vydávání tiskovin na Rudýho práva a naše skupina, to byla skupina pěti, kteří jsme byli společně, začeni jsme byli do jisté míry intelektuálové, někteří z nich, ne některý jeden teda studoval už taky na vysoké škole, tak nás pověřili vedením redakce Rudého práva. Takže já jsem vedl redakci Rudého práva, času ty články jsme dostávali od vedoucích, který jsme neznali jménem, že jo? Protože to byla skutečně ta konspirace tam byla bezvadná. Bezvadná, to ještě uvidíte dál. Tak jsme... Já měl Remingtonku, psací stroj Remington, na ní se psaly většinou blány a na těch blán se potom ta skupina zařídila vydávání práva, tiskárnu a rozmnožování. Já jsem také nějaký článek, taky jsem počítán jako redaktor Rudého práva. Ilegálního samozřejmě, tak jsme v tom pokračovali, že vlastně jeden rok se dá říct, že jsme to obstarávali i tu distribuci. Já si pamatuju, že jsem s kufrem Rudého práva nového jel do Brna, kde mě bylo označeno, kam to mám předat, tak jsme měli i tuhle tu práci na starosti. Bohužel se stalo, že jsme pomohli zařídit přes Ulvíka nějakého našeho známého, taky člena ilegální organizace, spojení s Plzní. Protože u střední vedení odboje komunistického bylo dost rozbité, ale schánilo znovu kontakty. A ta Plzeň se ozvala, tak jsem zařídil spojení mezi tím tehdejší částí toho ústředního výboru a vedoucími funkcionáři a mezi Plzní. Dodal jsem tam nějaké ilegální materiály, zejména jsem tam dodal tedy Rudé právo, my jsme tiskli jiné věci jako Přítomnost a tak. Je třeba říct, že tam jsme nebyli sami komunisti nějaký, prostě rozumíte, to já byl, jestli jsem byl spíš, tak bych byl spíš trockista trochu, protože jsem neměl rád to to oslovování Stalina, to jako nám nevyhovovalo a ty některé věci jsme se přece jenom dozvěděli, že jo, od... Prosím? Jaké věci jste se dozvěděli? Prosím? Jaké věci jste se dozvěděli? Jaké věci jste se dozvěděl? Jakou věci jsem se dozvěděl? Dozvěděl jsem se o tom, že tam
bohužel uvěřil té zprávě, kterou mu předal prezident Beneš, že v jeho armádním vedení je spousta špionů německých, mezi nima taky šmarsmal ten náčelník, tu generálního štábu ruského. Prostě to jsem se dozvěděl, že tam byli popraveni. Že byli, no a tím vlastně to ruské vedení se stalo prakticky neúčinným. Proto taky ten nástup toho Hitlera byl úspěšný. Protože nenarazil na organizovaný odpor. Narazil na statisíce Rusů, kteří prostě nevěděli v podstatě, co dělat, a ozbrojení jejich taky nebylo. Nebylo v pořádku. Tak to jsem se dozvěděl, ale ten odpor, tady smysl nebyl zavést komunismus, zejména ne v jejich stylu, ale bojovat proti fašismu, a ta možnost tady byla, protože jsme měli i spojení s Moskvou radiový, protože jeden z těch vedoucích, kterému jsme dodávali zprávy o průmyslové výrobě, tak myslím vojenské, tak je posílal do Moskvy. A jak jste koukal potom na tu situaci, když byl komunismus po druhé světové válce? Vy jste byl aktivní a pracoval jste... Já jsem byl aktivní zpočátku, než jsem se dozvěděl velice důvěrně, co vlastně to znamená. Že to znamená, že tady ty poradci vymýšleli ty procesy. To vím dobře, protože jsem znal ty vedoucí, ty interbrigadisty Závodského, já vám to nic neříká, to byl šéf bezpečnosti, Pavla, který si byli začení a popraven byl. On popravil, den byl taky vedoucí rozvědky, že byl také interbrigadista. Tak to je vše. Děkuji vám, že jste se doposlechli až sem, jste opravdu fajnšmekr. Přeji vám hezký den a pokud se vám líbí můj kanál, budu ráda, když dáte odběr. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Více o mě a mém projektu na zlondina.cz, kde mě samozřejmě můžete i přispět, pokud se vám líbí moje práce a chcete mě podpořit. Pěkný den vám přeje Janina z Londýna.